Imaš seba. Preprimali. No, sop je ten nejlepší, co může být na žvýkání. Ano. Budeš taky pitvat. Ale pojď sem, Míro, budeš pitvat soba. Ložku, ty chceš taky soba. Ten sob je bezvadný, ano. Ale ty už zabereš opravdu to celé letiště. Ležíš si na sobově a stahuješ deku. Míro, čouhají ti sobí nohy pod tělem. Dostaneš čočku od Leoše, neblbni. Jsi komediant. Ano, takhle to jde taky. Jo. Ty nevíš, co s těma dlouhýma nohama, viď? Oni ti překážejí. Oni mu překážejí. Dlouhý nohy. Samá ruka, samá noha.